Vítejte v prostředí Microsoft Excel 2007. Právě se nacházíme na pracovní ploše. V tomto prostředí se bude odehrávat veškerá práce, kterou s Excelem budete provádět. Zkuste se tedy seznámit s ovládacími prvky, které jsou zde vidět. V levém horním rohu se nachází tlačítko Office. Pomocí tohoto tlačítka můžete například pracovat se soubory. Je možné vytvořit nový soubor? otevřít již stávající soubor, uložit stávající soubor nebo jej například vytisknout na tiskárnu. Vedle tlačítka Office vlevo nahoře je panel nástrojů Rychlý přístup. Tento panel obsahuje často používaná tlačítka, jako je například disketa pro uložení souboru. Excel 2007 neobsahuje hlavní nabídku, jakou má většina programů, ale obsahuje takzvané karty. Jedná se o karty: Domů, Vložení, Rozložení stránky, Vzorce, Data, Revize a Zobrazení. Pokud na některou kartu klepnete, Zobrazí se příslušný pás karet s konkrétními tlačítky, které již umí nějakou konkrétní funkci. Tak například, pokud klepneme na kartu vložení, zobrazí se tlačítka související s vložením objektů do tabulky. Tato tlačítka jsou na každém pásu karet navíc se skupena do skupin podle toho, čeho konkrétně se týkají. Největší část Excelu tvoří velká mřížka. Je to vlastně jedna velká tabulka, složená z mnoha buněk. Každá buňka zde má svoji přesnou adresu, pojmenovanou písmenem podle sloupce a číslem podle řádku, ve kterém se nachází. V levé dolní části najdete ouška s pojmenováním list 1, list 2 a list 3. Jeden soubor v Excelu totiž může mít více tabulek, které jsou na sobě naprosto nezávislé. Říkáme jim listy. Mezi listy se lze přepnout právě klepnutím na jejich ouška. V pravé dolní části můžeme velmi snadno změnit pohled na tabulku. Aktuální nastavení pohledu je vidět zde. Nyní je to 100%. Klepnutím na tlačítko Minus se pohled zmeší o 10%. Klepnutím na tlačítko Plus se tabulka o 10% přiblíží. Tabulku ale můžeme přibližovat a oddalovat i tak, že se nastavíme na tento prvek, stiskneme a držíme levé tlačítko myši a tažením doleva oddalujeme tabulku a doprava přibližujeme tabulku. Ovšem pozor, toto přibližování nebo oddalování nemá vůbec žádný vliv na velikost písma ani na velikost tabulky. Oddalování nebo přibližování slouží výhradně jen proto, abychom na tabulku lépe viděli a mohli s ní pohodlně pracovat.